Vítám vás dnešní videa, dneska tady máme další video z Brawl Stars, ale ne z Brawl Stars jako Brawl Stars, ale video týkající se Brawl Stars. Dneska tu máme něco jiného. Dneska se totiž podíváme na Brawl Stars mýmy. Je to video, který už jsem měl v plánu natočit z delší dobu, ale buď to dopadne úplně skvěle a skvěle se pobavím, a nebo to bude nejvíc dvojka, nebo to bude nejvíc cringe video na tomhle kanále. A upřímně se bojím, že to bude spíš ta dvojka. Lidi dokážou dneska všechno, já budu doufat, že to bude ta jednička. Já doufám, že se skvěle pobavím, já doufám, že se pobavíte se mnou. Očekávám, že všechny ty mýmy budou v angličtině, takže to budu muset všechno překládat. Věřím, že všechno pochopíme a že se náramně pobavíme. Byl bych hrozně moc rád, kdyby se dnešní video ohodnotil lajkem, pokud chceš, můžeš mi přihlásit odběr. A pokud bys měl dneska jo dobrou náladu a chtěl mi udělat radost, mohl bys si koupit merch, který najdeš pod prvním odkazem v popisku, anebo tady nahoře na kartě. Už jsem se naučil tu správnou stranu, už nedělám tohle, ale jenom tohle. Nacházíme se na Redditu, kompletně v Brawl Stars subredditu, kde nejsou úplně všechny posty mýmy, ale nic jako jinýho jsem nenašel, ani jako na internetu žádnou Brawl Stars mým diskuzi nebo něco podobného. Podle mě je teďka Reddit ta nejvhodnější platforma, na který bych se mohl pohybovat. Tyková hlava a já s 2100 HPčkama. Skvělý, mým, který nepochopím, protože jsem ještě neslyšel tady voiceover. Mortis popravil tyka. Jo, je pravda, že lidi sem nepostujou mými, lidi se prostě chlubí tím, co našli takhle Brawl Stars, nebo co se jim povedlo. Tohle se mi nezdálo jako mým. Stejně se mi ale víc líbí Phoenix Crow skin. Neříkejte mi, že jsem jediný. Tohle je špatný. Kolikrát si, já ty mými ani nemůžu překládat, pokud ty mými nechápete, tak jděte dál, jo, ale prostě tohle to nemůžu překládat, to nemůžu to zničit, prostě ten mým. Nejhustější výherní animace, kdo souhlasí? Proč udělat ten tak robotický update a přidat Transformery do hry, to jsem pořád nějak tak nepochopil. Já vím, že tohle to není mým, ale tohle je úplně skvělý. Dobrá práce. Já si fakt musím poslechnout tady voice over, jako je najdu to někde teďka, protože bych to fakt rád pochopil. Už jsem pochopil i ten první, opravdu to nezní jako nějaká zajímavá postava, ale jako spíš nějaká úplně random poletující. To je opravdu hodně divný voiceover, máte pravdu. Nevím, komu patří Star Power Extra Toxic, ale tohle je přesný. Když se zabijete někým, kdo se následujících 20 vteřin točí. Equipnutá Star Power Extra Toxický. Nikdo, tyk na main screenu. Tady to teďka sami tyk mým, protože je po summer updateu a všichni jsou z toho prostě úplně nadržený. Yep. Přesně teď to říkám, Brawl Stars právě teď. Všude tykové. A to jako já, ještě jsem ani nenavštívil ty sessions, kde opravdu je to 10 hráčů a každý má tykat. To mě teprve čeká a čeká mě to za malou chvíli. Tady hlas, který jsme očekávali. Karty do tvýho obličeje! Tvoje budoucnost je prohra! Tady hlas, jaký jsme dostali. What the f... Co to je? Už jsem se lekl, že by se ta hra tak dobře bugla, až jsem zjistil, že to je hodně špatný Photoshop, ale... Zajímavý. Jsi ospalý? Jo, a teď buď sticha. Ale co když má Tara novej skin a my si to nedozvíme, protože je teďka novej skin shop? To je úplně přesný, protože skiny teďka můžete získat jenom tak, že je najdete ve skin shopu, ale nenajdete je při výběru těch postaviček. Jedna z těch horších věcí na novém updateu. Solo showdown, když jste jediný brawler, který není tyk. Věřím, že je to úplně přesný. Když se podívám do mozku mého random spoluhráče. Wow, tak prázdné. Tenhle týpek právě přišel na to, jak zapnout hru, ve který můžete zabíjet svoje vlastní spoluhráče. Návod tady. Když získáte 6 bodíků v megaboxu, což znamená, že máte potvrzený novýho brawlera. Star Power Hyper Bear. Čau kámo, můžu si obsat tvůj domácí úkol? Jasně, ale opište to trošku jinak, ať není poznat, že si to obsal. Evoluce věcí, které se točí. 2017, Fidget Spinner. 2018, Dynamike. 2019, Tick. Tick je prej nejvíc spinovací věc v celém Brawl Stars, že prej se žádná postava nespinuje tak moc jako on. Update vyšel včera a týpek se tady chlubí ve skupině s tím, že už na něm má 500 pohárků. To si dělá... Ty vole. To je blázen. Obličej člověka, se kterým si fakt nechceš zahrávat. Nebezpečí, mini. Vítej v minulých polích, čuáku. Co tady kurva dělám? Dnešní video bych mohl přejmenovat spíš na mými s tykem. To je fakt 9 z 10 mýmů se týká jenom tyka. Další bushcamper. Já a mý kámoši synchronizovaný skákání. Zabij se. Tyk se během jednoho dne stal nejvíc nenáviděným brawlerem. Jak to dokázal, to nechápu.
Třetí světová válka. Pomoc. Kaktus amigo. Největší šéf, co se tomuhle všemu vyhnul. Když po updateu otevřete friendlist, máš debilní kamarády. Podcast tady Atika. Post ještě před updatem. Lidi, co jsou blízko ke 4000 pohárkům, snaží se o Megabox dřív, než vyjde tyk. Věřím tomu. Škoda, že jsem na to já sral. Brawl Stars teďka. Všude, kde jsem, stále vidím jeho obličej. Showdown po updateu. Showdown po updateu. Reddit byl opravdu hrozný, pojďme zkusit mýmy na YouTube. Třeba budou mýmy ve formě videa trošku lepší. Přesný. Nesnáším, hej, úplně. Kdo by vyhrál? Dospělý muž se shotgunem, anebo děcko s kapucou střílící fidget spinnery? Nepřátelský crow. Můj crow. Ne, prosím, to je fakt špatný. Hrozně rád bych řekl něco jako, jo, dejte like, pokud byste chtěli další video, nebo pošlete mi kvalitní Brawl Stars mimo, pokud nějaký máte, ale začíná mi to připadat jako docela nadlidský úkol. Každopádně, pokud se vám dnešní video líbilo a jako nepřáli byste si další, nebo teda přáli další, tak mě rozhodně nezapomeňte podpořit lajkem, můžete mi přihlásit odběr, můžete si zakoupit můj merch. Já se na vás těším zase u dalšího videa, doufám, že to bude normální Brawl Stars, protože jednou stačilo. Já se na vás těším u dalšího videa, mějte se krásně. A čau.